Čau to lidi, tady je Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u 5. dílu naší soutěže, kdo staví lépe. Je to zase po delší době jsme tady, koukal jsem se na poslední, jsme tady hráli 25. dubna a dneska máme 29. června, 3 hodiny odpoledne a budeme zase pokračovat ve stavbě. Už se to tady pěkně rozjíždí, tady má Zekir svoji stavbu, takovou moderní, já tam mám svůj pěkný dřevěný baráček, čili pěkně se nám to rozjíždí. Co bys k tomu ještě řekl? Nič. Tak jo, čili asi můžeme jít stavět, takže... Momentík, já se ještě pustím stopky. Jsem dostal taky nápad ty koupelně. Taky jsi asi musel trošku obnovit vzpomínky. Já to zapomněl zase. Tak jo, a já už mám puštění ty stopky, takže jdeme. A už jsem dneska pomaličku hrnul interiéru. Jak taková otázka? Taky. No. U posledního dílu tam byly asi 3 komenty, nebo dotazy, no. Jestli dáme tuhle mapu ke stažení. Tak můžeme. Tak jo. Mně to je jako jedno. Klasická tvoje odpověď. Tak je to tvoj svět. No to jo, že chtěl bys k tomu taky, ještě tak si něco řekl. Tak můžeme, proč ne? Tak jo, čili jste to slyšeli, mapa bude ke stažení, takže můžete být šťastný. Tak já tu věc tou lampu pácnu sem. Bude svítit? O, bude svítit. Yep. Fuck. Tak to bude tady takhle zastavení, tohle tady se rovnám do jedné linie. A tu jich dá dveře. Přesně tu doprostřed, krásně mi to vyšlo. Jak, jaký máš teďka texture pack? Pouze. Mhm. Já ten klasický Fateful. Já to tam stavím. A jo. Sakra, tady to je takhle blbě. No nic, tak tady dáme klasický dřevo. Tak zkusíme dneska nějak vytyčit ty místnosti a... Oho. Jasně. Jo, dobrý. Takhle. Tady takhle pěkně schodiště nahoru. Ty, ta střecha vypadá hustě takhle ze spoda. To je udělaný, to se mi líbí. No, ale třeba bychom ten dom celý zbural. Jo. Mhm. No, a tady se mi nelíbí, že můžu propadnout. Co bych sem dal bloky, jak by to vypadalo? Dobrý, mříže se spojili. Tady to nevadí. No, to nebylo ani zase tak špatně. To jsem vyřešil dobře, to se mi líbí. O, já jsem prošel skrz dveře. To mě se to nějak seká, počkej. Já nemůžu pracovat, já mám 10 FPS. Nesmíj se. Říkám, nesmíj se. Dobrý, už jsem srovnal. Tak jo, čili... Ale prosím tě, Zekiro. Čekaj, jenom zajímá, jak by to vypadalo, že bych tady takhle nechal škvíru. Zle. Co se děje? Nic. Odpovědám na tvoje otázky. Ach, co já si přemýšlím pro sebe. Tak jo. Pomůžte, výborně. Že se teoreticky mohla malinko srovnat. Takže video klidně redstonovám pusem. Takže to můžeme klidně tady. Hop lampu. Co to tam šiká? Nějaký pes? No, můj pes. Blíží se noc. No však toto. A jo, ono je noc. Ty jo. Počka, tady by mohl být takhle sloup, klasicky. To ne, nechaj tu noc, já si tu rozměstňuji světla. Ale okay. Ty jdeš tam vonku. Co?
hovorím psovi. Budu ticho, bo vidím, ona uvidíš. No, všade se to... To je, nebude ticho. Slyším. Klidně může být prosklený, to jsem se vůbec neslobil. Tady to odbouráme a sem hodíme sklo, půjčte mi sklo. Ale by se mohl vyřešit i tady to. Jak se jmenuje váš pes? Pěkně. Hovofas. Ne, fakt. To by. Ne, to by. Tak to. Jo, řekl jsem ti rozuměl. O, špatně. Já jen, že by takto, že by to nebylo takto. To e. Gorm. Takže jako pojmenuje svýho příštího psa. Ale na dobré, nebudem hovoriť. Alebo pověz to, jako jsi se dostal k tej prezivke tvojej. Já jsem to asi nějak říkal, nemám pocit. Nevím. Víš, že my jsme se o tom bavili, a mám pocit, že jsem to jednou říkal někdy. Tuším, jestli jsem to neříkal nějakýho videa, nějaký informačky nebo vlogu, teďka nevím, ale vím, že už jsem to jednou říkal. Tak to máš ještě raz. Když jsme ještě při těch psoch. Já měl mlčet. Co? Ale nyní říkal, že jsem měl mlčet radši. Taky ten si vždycky na mě něco najde, hej, jak on to dělá prostě, já to nechápu. Tak vytyču místnosti, nemám čas, musím přemýšlet, aby to vycházelo. Já si urobím to bího, tak kde? Před dom si ho dám. No, špatně. Tak to... Kde je? Tu je. Jo, tady mám už vlastně první místnost, aha. Já už jsem tady jednu místnost udělal, jo, to je tady to. Dej. Potřebujem modré. Tak chlapi spotřebujeme. Tak, ještě kost. Je kost. Tu je kost. A ne jednu. Pracujem, tu máš kosti. No jo, tu mám druhou místnost, já jsem tady už pracoval, tyjo, pěkně. Jo, jsem vlastně všechno s tím minul, už si vzpomínal. Tak, modrý obojok. A posuním kus, než se zabuguje do stěny. A tam seď. Buff. Buff. Co mám? No toto kupel nejdem robiť, dělej. No, dobrý. Že to také velké, to je zbytočné. O, ve facku by som si najradšej dal. By som si postavil radšej dom 20x20 a... Nebo 10x10. Počkej, ja idem pred dom si postaviť najmenší dom na svete. Úplne funkčný. A jo. Ešte tady to môžu ako spojiť. Toto postavím. Stane. Tak, tak. Sem sklo. A udeláme tady takovú předsníku. Takhle, dveře. Oj. Ešte nieco som chtiel mluviť tady o tý mape. O tom save-u to sme sa už bavili. To ještě myslím, co ještě jsem chtěl. Už asi ne. Goro. Goro. Ne, to jsem nechtěl. Ne, třeba někdy příště, teďka jsem to fakt nechci říkat. Goro. Já si myslím, že se tím už teďka většině lidí došlo. Když se bavíme o psech a to. No, co ty věš? Hm, tak dobře, tak těm inteligentnějším už to došlo. Takhle to řeknu. Tím pomalším je. No to je taky účel. Goro. Neštvý. Ano. Už jsem jim prostě měl minulé ty TNTčka. Z minula. Ne, minulé z minula. Tak výborně. Uvažuji, že to neudělám třípatrový, že to nahoře bude půda. To je fakt možná ještě udělám půdu.
Kde budeš končit, jak tam máš teďka tu rovnou střechu? Mně to většině třeba. Tak ne, ty máš takový moderní, jakou moderní vilku máš. No je to. O, je to zbytočně veliké. Tak, když to by bylo takhle, to potřebuji nějak vytyčit podobně. Tady mám místnost, jak to vypadá? Vím, že je určitě místnost tady. Tak. Počkej, kova dojna je tam. Tady může být takhle u dveří. To. Ne, to. Já chci, aby ty kliky byly u sebe, proč nejsou? A už jsou. To, spojit tady. Propojit takhle. Propojit takhle, výborně. No, vypadá to hnedka. Si potřebuji, jestli je tady něco. Jo, je tam místnost. Ne, není tam místnost. Jo, je tam místnost. Je tam místnost. Tak byl zmatený, už se tady v tom nevyznám, už to je moc složitý komplex. Pět místností. Proč se pozná nejmenší dom na světě? Čekej, teďka nemůžu, teď přemýšlím. Prostředek je tu. Cirka. Hned jdu, jenom to tady ještě položím zeď. Už jdu, kde jsi? Před mojím domem. Kde? Při mojím domě. Jo. Aha, tady už není východ, tady ještě obok dál. Tady je východ. Takže fakt tomu nemůžu vyznat. Svítá, chceš obnovit noc? Ne, netřeba už. No tak já si potom ještě obnovím, protože... Já už to vidím, co to tam zase je za klucávek. Kekek. Je připomíná ty domečky tady těch villagerů, tady ty krajní ty mají. No pozri se dnu, máš tam všetko. Oooo. Postěl. Česká, jde otevřít. Česká, tam je vzadu kovadujna. Čo? Kde? Jde otevřít. Kde je kovadujna? Upačkaj. Ne! Tak. Kovadujna je tam vzadu, tam. Tu za touto čestkou. Tam. A jo, vidím. A jo. A tam je pec. Dokonce i okýnko tady má. No a tu je pec. Za touto čestkou. Pec, a jo, vidím, pec. Postěl, ender čestka. Enchanting. Normální čest. Já mám nejmenší dom na světě. Se vším. No. Já si ho tu nechám. Alebo nie. Dělám to tady dneska. Víš, co mě jednou dostalo? No. Viděl jsem video, to už je docela dlouho, jo. Možná už i 2 roky. Že prostě chlápek si postavil jakoby, počkej, já ti to... Pojď tak tady takhle mezi naše baráčky, klesnici. Já jsem teda zodbuchol, taková dojina spadla na zem, třeba zakryjem díru. Jo, ona má, jsem četl, že má docela výdrž kovadlina. No, byla zničena. Tak jak já to zatím takhle postavím, počkej. Že prostě měl takhle. No, počkej, teď si tam připlet, takhle. Je prostě takhle měl a nazval to smallest house ever. A tady takhle vykopal díru, já nevím kolik, to bylo asi 15-20 bloků dolů. Nebo prostě takový mrtě velký komplex. A nazval to smallest house ever. Dobrý, co? A prostě tady takhle byla díra, žebřík a smallest house ever. Vydrž tam? Jdeš tam furt? OK, tak tam ještě chvilku vydrž. Bum. Neprdele. Hej, jaký tvar vznikl, pojď se na to podívat, počkej, nezahasuj to. Dal jsem to za ty dveře, tu, to TNT. Taky zmutovaný dar. Přesně. Za ty dveře jsem to dal, pak se tak mrkní na video. Evlika osvětlovat, nemám čas. Počkej, za čo postavím, zatím tu nechodí, iba něco postavím. Já zatím osvětlovat, tak klidně stav. Jsem pásnu torč. A uděláme kouzlo, že lampa bude tady a bude svítit, svítí.
Idem pred môj dom až. To je, nie Má... že by som sa staral o ten dom, ale to chovať nebudem robiť, to nevadí. Dobrý, buď on to ešte nie jednou, to bude zakopaný. Počkej, to potrebujem. A hop, a svítí. Je to tenhle ten blok, tady si s ním chci fakt vyhrát. Přece jenom je to, kdo staví lépe. A je lepší, že to nějak, s nějakým systémem ty lampy. Ty už byl taky celkem dlouho, co jsme tady tu sérii založili, co? Ty to možná bude ještě někde v zimě nějak, leden, únor, ne? No, máš pistu, ak chceš už. Čekej, ještě tady mám hotový, až to dělám. Tu. Ne, špatně tak. A dobré tak. Teď to je tady. A tak. Teď je to... toto je sranda. Dáme třeba takhle ještě. Já to moc dobrý ještě pokračuje. No, ale by jako to stačí, čo ne, peaceful. No, kde jsi? No, před mým domem zase. Já už to zase vidím, co tam zase je. Otvorte dvere. Jo, a bohužel mám ty jentičko. Ne, ne, ne. No, mi to jedno. Je to ještě tak poblíž tvýho baráku, ne, no. Pec. Já už je ty. Pěkný, pěkný. Hej. Chápeš. Hej! Sorry. A já tě vidím chodit cez bloky. A prostě chápeš, tak to si pově a... A iba prostě dvě PC. A vojď jednu. Osvětlení. Ty vole. A fajá. No to nechytlo, ty jo, takovou dobu toho říja nechytne to. Fajá. To je tady ta díra, to ještě tak mám zaházet? No ty si to mám odbuchl. No já tak okej. Dobré, já už jdem do toho domu sa. To. Takže. Já zároveň se tomu troška ten výbuch přežal, protože on byla hnedka na tím TNTčka. To je vydrží vždy, ale... To se nezničí, pokud vím. Asi se mi... Tak... Oni se asi nezničí vůbec. A? Mi zdá. To se divím. A já. Tu kopelnu. Jdem zarobit. Zničíš to instantně a TNTčko to nerozbije. No. Minecraft to... logic. No a nejsa? Tak, pojď. Jako by som to tu... By som chcel. Dobrý. Teďka je místnost tady. Já vím, ako to urobím. O, tady z druhé strany vyhrať blbo, a to je vadí. To prežijem. To už nevadí. Nejako urobím... ...niečo. Co tam teďka děláš? Uvidíš. Tak když netočíš, tak aspoň popisuj. No veď, potom tu máš prísť sa na to pozrieť. OK. Dúfam, že mi to vyjde. Je to šlo? To je jedno. Tak. Tady je prostředek, cvak, dveře. Sklo položit. Je to rovním, ba takto. Musí být rovno. Tady by mohla být veranda dozadu teoreticky, když na tím tak přemýšlím. Jo, to udělám, tady bude veranda dozadu. Takže to tady mám řešení, jo, tak provizorně, krásně. Tak pojď.
Ne, se přizpozřít. Jdem, že teďka stavím verandu ještě. A potřebuji poty, kde jsou poty? Tady jsou poty. Tak já zatím urobím... Toto tu bude těž jinak. To se mi to nepáči. To mi daj. Tak to... Tak. Sem si dám taky, keby stupienok. Hop. O, to je super. Toto vymením za toto. Teraz jim robiť hajzel. Počkaj, co tam dám? A viem, som... Čo vyskúšam. Jasne. Počkaj, ako to tam bolo. Čo vyskúšam. Jo, to už ťa napojený. Najli toho sa napojený ku mne. Na sebe dvě. Tak. Dvě. Jak by se to dalo urobiť? Tak podle mě v tom si to... Aha, už vím, ako ježiš, devin som. Tak to. No, to je. Tak, a kde to urobím teraz? Práce bych to potřeba. Tyjo, to je neskutečný, tyjo, to spojování těch schodů, proč je to tak blbý? To si připadám k Falfi, když to ještě nefungovalo. To snad není možný. Kašula to. Tak se co pozri tu. Nechám to již tak takhle, ať si to někdo z fanoušků, kdo si to stáhne, vyřeší. Já to fakt nemám. Albo tam přijde Zekir. No, jestli chceš, můžeš si s tím začít nervovat, protože já tady na to nemám. Tak já se na to pozřím. Okay. Nervovat se s tím nebudem. Tak už půjdu hnedka. To spojit ještě tady. Už jdu. To je fakt blbo, to fakt do systém. A kde jsi teďka u tvýho baráku zase? Já tam si už tě vidím za sklem. To pojď dnu ale. Pojď má jednu. No to tam teda za jedna zpět daj. Abo, no vlastně budeš, no. Pojď se pozrieť. Aha, zrkadlo. A jo? Jsi je dobrý. Aha, ti ukážem to, ale tak to... Tak vidíš ten skin na to bugaj? Čo? Tak je na to vidíš ten skin bugnutý? No já to vidím normálně. No, pojď, to vidím ti ukážem to, ale tak. Papír. No. Oh. Já ty máš nápady. No. Chce mi zabít, co takto. No a tady je pes. Co ho pojmenuj, ne toho psa. Potom. Tak to je záležitost chvilky. Teraz se robí kupilňa. No a si to. Čím tady ty schody jsou spojený úplně normálně, tak jako já to nechápu. Už tady jsou tak debilně. Ty latrina. Počkej, já tam nějakou těbe se na to pozrieť. Ok, tak asi můžu být jen napojený takhle. Čemu nevadí. Já, že ten pes se na mě neportně. Teď keď sedí, takže by nemohl.
počkej. To robím takto. Kde jsi? Vzadu, jakoby za barákem. Mhm. No, čo to do? Čo? Ti nejde být? Třeba by se ty schody spojily. Tady se mi to už na jedné straně povedlo. Kde to je? Tady, pej. Tady ten schod, tenhle ten krajní, jak na něm stojím, tak tomu se povedlo spojit a přitom ty ostatní nejdou. To je taky těžké. Pozoruj tu. Počkej. No. A co za to? Ale to jsem ještě nevyřešil. Tak, a to bude nižší a dáš tam. Jak bude takhle slab. No. Jo, tak dík. Já jsem už také domy veliko zrobil už. Jsem na to zvyknutý. Tak a teďka jdeme dovnitř. Nějak. Tady. Stop, zapomenujem. To se tady nelíbí. Tak. Toto. Toto. Ne. Tak. No, to smysl. Tak. Tady. Co dáme potom? Medušinu, co budeš mít chuť. Tak to srovnáme do jedné úrovně. Jako jsem si ho pomenoval. Akorát tu znu to... Ne, on se partou ku mně, tak bude sedět tu. Tam má také pěkné městečko pod tím zrkadlem. Bo tam jsem musel z druhé strany to urobit, také divné. Ale tak mě vadí, srodně to. Mám zrkadlo, mám teleťák, takže pohoda. Já to kupelně nechám tak prázdno. Nic tam jim netřeba. Váňu majú, vývodu majú, majú kam dávať bomby, tak nech sa nestiažujú. Přesne. Tak, sem viem čo urobí, alebo nie. Sem viem čo bude. O tam bude bazén. Takže sem viem čo bude. Tu. Nejaké izby. Tu už viem. Teraz asi toto tusko celé vymením za čierne. Inak aj v tých vás buildoch, keď nám dojdú plány napríklad, no tak by sme potom od divákov mohli sa pýtať, že čo máme postaviť. No však, my tam máme ten ako jeden poznámkový blok, tam mám v tom serveru v tej složce. Ale toho ešte víc než dosť. No veď ale hovorím, keď nám dojdú tie plány. Jasne. No tak zase vymyslíme niečo, ale som si istý, že toho sa najde víc než dosť. No tak môžeme aj napríklad sa divákov opýtať, že čo by oni chceli napríklad. Jasne. Nejaký dom na pranie. Môžem, pekne. Ale teďka tam těch plánů máme ještě víc než dost. No veď to hej. Nevím, co jsem se tak pročítal, ale ne, my se budeme všechno realizovat. Ne, něco na co, to jako už mám docela i hlavě plán, jak by to mohlo vypadat. A potom, no že, co ještě tak ti ho můžu zase přečíst potom. Tak jo. Tak já už mám místnosti vytyčený. Máme nahráno zase 29 minut, tak nevím, mě se teďka do interiéru moc pouště nechce a to nechce mít rozdělaný. Nevím, ne, ukončíme to, nebude tady ten díl trošku kratší, jak jsi na tom. Tak jako možno. Já jen teraz, abo já vím, jak to robím, tu telku. Oh, yes, dobré. Akurát. Ne, to nie je symetrické, usrať na to. Robím to tak a... Jo. Lebo... Kde si ty? Ja som už v baráčku. Hovoríš no.
Já jsem povedal, že urobím to tak zí, no. Takže tu si někde. Jo. Takže když to takto urobím, no tak potom to bude v pohodě. Jo. Tak já si ještě dokončím toto, aby jsem to už měl, to bude rychlo. Ne, počkej, mám telefon, čili za chvilku jsem tady, jo. Tak jo, jsem zpátky. Jak to No to zatím jde? Co jsem zatím udělal teďka tu chvilku, co jsem byl pryč? telku, taky gauč, stol a teraz tu jdem pod taky koberec. Jo. Nějaký, například tyto dvě farby zkombinujem. Tak, já jsem tady zatím osvítil ten svůj jungle strom, co tady mám. Svítí pěkně, ghoststony skoro nejsou vidět na první pohled. To schoval do těch listů. Všech možná mohl osvítit tyhle ty stromy. Když to najedná teda. No, ponechám tady ty stromy venkovní. A svícení trošku jsou od těch ze spoda. Ponechám. To já si myslím, že se to pěkně rozjíždí tady ta mapa, co myslíš? No. Jsem tento, takto. Takto, takto. Jsem ještě takhle přidám jednu cedulku. Mě zajímalo, kolik už to má tady ten safe. Pak můžu mrknout. Počkat. Odentrovat, kapsulovat. Je do faka, to jsem nechcel. Ještě. Tam takový klasický na cedulky, ty čárky, jak jsou, když se na něco upozorňuje. Tak. Tak je to nějako, potom na budoucí se dokončím, jsem pozor, co tam si ty porobil. Klidně můžeš, akorát ve ní se moc nekoukej, já se akorát udělám místnost, jaký si chceš, pak jak je tam řešený. Nějak tam nic zajímavého není. Už si to zapol jinak? Co? Už si zapol narovaně? Já však, já už natáčím, to jsem začal natáčet, jak jsem si sednul, jak jsem říkal, už jsme zpátky. Aha. OK. No ty si to. No a ty logiš, tak mě zavírej. A jsem tam dal to skoro právě jenom kvůli tomu osvětlení. Dobře, to už tady bylo z minula. Stejně jako tam je vzadu ložnice. Kde máš schody? To seko? Tady vzadu. Takhle schovaný pěkně. To našiel. Ale to je vlastně celkově nový a tady nad úrovní toho surovního dřeva jsem právě plánoval, že jich to ještě jedno udělal a byla by tady půda nahoře, až po střechu. Co myslíš? No tak. Ale balkon akorát. Tak se můžeme jít ještě podívat na moje, co jsem tam urobil. Jo. Tak to je vlastně na ten televizor. Pěkný, ne? Mhm. Ukaž ty, co jsi tady udělal. A jo. Já chtěl ještě pojďte na tomto osvětlení pořádně. Kde jsi? Tu jsi. Tu jsem. Malinko se mi to seká akorát. A jde to 20 FPS, jak je v pohodě. Ooo. Oh. Je ty. Koberce, takže se... Takže se překrývají. Jasně. Ooo, dobře. Tyjo, to je pěkný. Tak z výšky to možná vyzerá lepšie. Hlavně tyto dvě. Tento tu a tento v středě. Tento však dobře nevyzerá. A jo, taky vypadá pěkně. Tam máš, koukám svýho psa, jak tam sedí. Mhm. Pelka. A tu máš ty? Repračky. Ty máš ty kávu, já mám tu za sebou kávu. A koukáme. No. Takový bojový kanál zrovna si naladil. Hm. Vždy, keď jsem se dobře spozeral, to mi to připadá jako vrana.
Toto tu. Jo. A zase za to skryť pěkně. Jo, tak. Však pamatuješ, jak to jsme měli nějakou parkour mapu, jsme tam procházeli těma obrazama. Aha. Taková hlava, počkej, já si vyskrýnu. Kuk. Jedna, dva. Počkej, ukládá se mi screen. Seklo se to zrovna. Tak to se úplně skrýjem. Dávaj o Zekira v telke. A teraz už ho nevidno. Čekej. Je mi něco vidno. Kompletně seklo. Mě to teďka neodpovídá. Aha. Tak to spadlo. Jo, to auto of memory. Za ukončeně. Jo. To by to taky spadlo? No. Mám, že mě Minecraft auto of memory. Jak jsem udělal ten screen. Myslím, že se uložil snad. Tak jo, jak mi to teda pro dnešek ukončíme, děkuji vám za shlédnutí, doufám, že se vám tady to video líbilo. Omlouvám se za menší lagy, teďka to zkusím vyřešit, že v příštím videu, který teďka budeme točit, půjdeme ještě na něco, no. No, určitě. To už bude snad v pořádku a my se s vámi pro dnešek loučíme a zase někdy. Ahoj. Čus.